Pičo, to jsou kozy. Jo. No, to neřešte, jo? K tomu se dostaneme za chvíli. Takže zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Charlie a vítám vás u tohle videa. Čekali jste, že řeknu intro? No, to neřeknu, protože některým vadilo, že je nedodělaný a že bylo moc nahlas, tak jsem si říkal, hej, vysedem se na intro a budeme to dělat normálně takhle bez intra, jenom tady s tím přivítáním nebo radovým přivítáním. A dneska se vrhneme na tému, kterou bych nazval Twitch Beach, protože se to nedá nazvat jinak, jo? Prostě podíváme se na teďka ukázku, abyste pochopili, o co se zhruba bude jednat, a pak to můžeme trošičku rozebrat. Jo, kurva, dobrý. Ano, tím jsou možná nasrat Sightera a mnoho dalších lidí, kteří prostě valijou do souboju, chutí, že je to sračka takhle. Mně se dřív z Pepsiny prostě dělalo blbě, ale teďka mě chutná mě možná víc jak kola, já to neřeším, prostě buď si dám plnou Pepsinu, ale když už tady mám, tak proč bych se jí sakra nenapil, takže tímhle chci říct, že Pepsi je prostě lepší než byla, ale nechci se zapojovat nějak extra do toho souboju chutí, stejně jako Sighter, jako kdybych si měl vybrat, tak asi vyberu kafe, ale to nevadí, prostě seru na to a jdem na pokračování té témy, kterou chceme dneska rozebírat. Jo, Sighter mě zabije. Debra, thank you. Turn the butter, Debra. Oh, yeah. I don't like to be touched by other people, but I... Právě jsem viděl víc než dost, protože nejenom, že ty holky mají, takhle máte jakoby obrazovku, tak tady takhle jsou kozy a tady takhle obličej, takže hej, lidi se tam přijdou dělat na ty kozy, ani ne tak, jak to ta holka hraje, a na druhou stranu tam některý i twerkujou do piče, prostě ona začne na streamu twerkovat, prostě kroutit prdelí, ukazovat kozy, nějak s nima hejbat. Dokonce myslím, že za to jedna dostal i ban, za to, že twerkovala, a já se tomu kurva nedivím, protože hej, to patří úplně někam jinam, takže já bych jako vůbec se nedivil tomu, kdyby většina z těch holek dostala ban. Vemme si takovou Miss Rage, jo? To je taky streamerka, taky má pěkný poprsí, hezký obličej, ale do hajzlu, neukazuje ho tam, nekroutí s těma kozama a prostě hraje to CS nebo hraje LOLko a každý se tam soustředí na tu hru většinou, protože nemá tu možnost se soustředit na ty kozy. Na ty se může soustředit na Facebooku, na Instagramu nebo na YouTube, co já vím, kde ona točí nějaký vlogy nebo takový pičoviny, ale prostě kurva ne na streamu. Stream je o to, aby lidi se dívali na to, jak lidi hrajou, poslouchali jejich příběhy a ne se čuměli na kozy. Od toho máte porno stránky, jako ne, že bych se na ty streamy třeba nepodíval, jako když jsem viděl tohle, tak to vypadalo celkem zajímavě, ale rozhodně bych jim neposílal ty peníze, které oni dostávají, a jakože to nejsou žádný malý peníze. Já si myslím, že ty holky mají vystaráno a nikdo si o nich neříká, že jsou šlavky, protože hej, oni jsou streamerky, dělá to vlastně úplně to stejný, úplně za stejnými si dostávají peníze, ale tady tomu můžou říkat trošku nějak originálněji, ale když se člověk podívá na to, co dělají, tak prostě je to o kozách, o prdeli. Kozy, prdel, twerk, já to nechápu, jo, takže tohle by bylo, myslím si, že tomuhle všechno, protože tomu není víc co říct, prostě takovýhle věci patří na porno stránky nebo na YouTube, kde si bude dělat každý pičově jaký chce, kde za to prostě nedostává peníze od těch lidí přímo, ale ne na Twitchi, kde tím vlastně si 100% vydělávají ty peníze. Protože je to jako kdyby, hej, ukaž mi kozy, dám ti 500. Mám povod. No hej, četl jsi ty SMSky? Říkal jsem, že klidně můžu dojet pro ten mixák už dneska, tak taky čau. Práce je věčná. Každopádně, tohle by bylo dobře, ještě mi někdo napište, vole. Dobrý, v pohodě. Dobře, to bylo pro změnu Sightera, aby jsme jako toho nebylo málo. Takže zvukařinu a tohle v jednom momentě vlastně řešit, tak jako proč ne? No prdele, nepiš mě furt, seru na tebe teďka. Tohle by byl konec tomuhle videu, ještě předtím, než to úplně skončíme. Tak bych chtěl říct, že se chystá takový stream reakčních videí, kde budu já společně se Sighterem, bude to teda spíš Sighter společně se mnou, protože hej, bude to jeho stream. A já se tam teda objevím, jak už vám mohlo dojít, takže vám ještě pak dám bližší informace, možná udělám nějakou pozvánku a budu hrozně rád, když tam přijdete a když se přijdete podívat na to, co tam budeme dělat za chujoviny. Budou určitě nějaký odpovědi a otázky, jo, že budeme mít čas odpovědět vám na vaše dotazy. Bude to hlavně reakce na vaše videa, které vy nám pošlete. Takže to by bylo k dnešnímu videu vše, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud chcete něco dodat k tomuhle kontentu nebo k tomuhle videu, tak zanechte koment nějaký. Pokud chcete vědět, kdy vyjde další video, tak dejte odběr, hej, to je to nejjednodušší, kdy to můžete vědět, protože na Facebooku nejste pořád, no, jak kdo z vás.
všichni jste perverzňové a většinou býváte spíš na Pečku, než na Facebooku, teda aspoň já to mám, protože hej, jsem perverzní prase, já za to nemůžu. No a pokud mi chcete pomoct, tak to sdělte mezi své přátelé, čímž mě hrozně podpoříte a budu vám vděčný. Tak se mějte a u dalšího videa zase zdarec.